Po oznámení KCD2 vývojáři z Warhorse obcházejí spoustu podcastů a říkají nějaký zajímavé věci, které jsme se nedozvěděli v tom jejich oficiálním videu. Já jsem si všechny ty věci zapsal, řekneme si, jestli bude ve dvojice znova sejvovice, jaký tam budou nový zbraně, jaká bude mapa, další věci. V tady tom videu je to takovej souhrn všeho, co řekl Dan Vávra nebo Viktor Bocan ve svých podcastech. Pokud se ti bude video líbit, like, odběr bude výborný a jdeme na to. Mapa bude rozdělená na dvě části. První bude Trosecko a potom v příběhu, až se posuneme v příběhu, tak Jindra odcestuje na Kutnohorsko. Pokud se podíváte na mapu, tak Trosky a Kutná Hora jsou od sebe fakt daleko, takže tam bude nějaký posun. A až se v příběhu posunete z toho Trosecka, z toho Českého Ráje do Kutné Hory a udělat třeba pár hlavních misí, tak se potom budete moct vrátit na Trosecko a dodělat nějaký questy, ale ta mapa hlavní bude rozdělena na dvě části, na Český Ráj a na Kutnou Horu. Příběh se bude odehrávat 2 dny po jedničce, já jsem ještě jedničku sám nedohrál, takže jak to končí, opravdu nevím, ale opravdu to bude přímo pokračování 2 dny po konci jedničky. To cestování mezi tou první mapou, mezi Českým Rájem a oblastí Kutné Hory, bude vyřešeno loadingem a bude to jediný loading, který v té hře bude. Samozřejmě jsou to dvě mapy, nejsou jakoby spojený, takže tam nějaký loading bude, bude tam asi animace, jak prostě Jindra cestuje z té jedné mapy, z toho Českého Ráje do toho Kutnohorska. Bude to jediný loading, který ve hře bude. Hra bude přístupná i pro nový hráč, to znamená, pokud se třeba nehráli jedničku a už je pro vás moc stará, už se vám do ní nechce, tak to nevadí. Na začátku dvojky bude nějaký příběhový zopakování těch zásadních událostí, které se staly v prvním díle. V tom podcastu, nebo ve více podcastech, se ptali vývojářů, jak udělají ten přechod jakoby z prvního na druhý díl. Vidíme to v každém sequelu, kdy prostě máte nějakou postavu, která už má hodně perků, je jako fakt silná. A pak máte začátek nový hry, je to pokračování. A v nějakých hrách se stává, že například přijdete o paměť a jakoby se všechno učíte znova a znova, což ve hrách nemám rád, ale všichni o tom říkají, že to je fakt problém, jakoby přijít s nějakým nápadem, kdy prostě ta vaše postava ztratí nějaký schopnosti, abyste v průběhu toho druhého dílu mohli ty schopnosti nějaký další znova získávat. Neřekli přesně, jak tohle bude vyřešený, ale je to nějak adresovaný, že Jindra se bude jakoby znova učit ten šerm a podobné věci. Neřekli přesně, jak to bude udělaný, ale nějakým způsobem to prostě bude pořešený. Každý vývojář říká, že vlastně ta dvojka jakoby vypadá hratelně, podle hratelnosti, stejně jako jednička, ale každý systém v té hře je přepracovaný, je vylepšený. Navenek vypadá podobně, ale pod pokličkou se tam dějou prostě úplně jiné procesy. Nečekejte Cyberpunk 2.0, nečekejte předělaný prostě NPCčka, předělaný loot, předělanou, já nevím, co všechno tam ještě bylo předělaný. Prostě Cyberpunk 2.0 byla úplně nová hra. Tohle to opravdu se hraje stejně jako jednička, akorát každý systém v té hře je prostě přepracovaný a je na vyšší úrovni. Například vrstvení toho oblečení v inventáři. V té jedničce to furt klipujou to brnění mezi sebe, to už je ve dvojice vyřešený. To oblečení, ty postavy celkově by měly vypadat daleko, daleko líp. Co se týká hraní kostek, tak ty se vrátěj, ale opět je tam přidaný nějaký gameplay navíc u přímo těch kostek, který to trošičku jakoby oživí. Rychlé cestování je uděláno úplně stejně jako v jedničce, vypadá to stejně, ale samozřejmě bude tam víc těch nahodilých událostí, které se vám můžou při té cestě stát. V traileru jsme viděli, že tam Jindra ková meč a ano, podobně jako alchymie, tak ve dvojce budete moci ukovat vlastní meče, ne brnění, jenom meče a ty potom můžete prodávat, budete muset schánět nějaký suroviny, abyste ten meč měli z čeho vyrobit a pak ho můžete prodat a nechat si. Ptali se jich, jestli třeba si Jindra nebude moct otevřít nějaký třeba obchod s tím, najmout tam nějaký pracovníky a ten obchod mu jako vydělával, ale na jejich argument byl, že ve středověku nebylo úplně tak jednoduchý jako vést obchod, mít nějaký barák vůbec, takže prostě Jindra bude mít nějakou kovadlinu, kde bude moct si vyrobit vlastní meče a ty potom budete moct prodat nějakému obchodníkovi. Soubojový systém prej bude stejně propracovaný jako v jedničce, ale bude přístupnější. Například vy, pokud si zvolíte, že budete bojovat s mečem, tak se dá fakt do toho soubojového systému jako proniknout, naučit se různý komba, vykrývání, perfect strike, tohle všechno tam bude jako v jedničce, ale zároveň pokud s tím hráči nějak nebudou si chtít zabývat, tak si prostě vezmou do ruky sekeru, palcát a prostě na tanka toho nepřítele prostě umlátíte, hlava nehlava. Takže je tam asi v tadytom nějaký posun, že vlastně pokud se nebudete úplně toho kombatu, pokud vás ten kombat tolik v jedničce nebavil, tak tady ho můžete trošičku obejít tím, že prostě vezmete sekeru a budete ho mlátit hlava nehlava a ono to nějak dopadne. V ukázce jsme viděli nový kuše. Viktor Bocan speciálně na streamu říkal, nebo v tom podcastu říkal, že tam bude více druhů kuší, například jedna se bude nabíjet delší dobu, druhá kratší dobu a tak dále. Samozřejmě viděli jsme i píšťaly na střelný prach. Ty píšťaly budou zajímavý v tom, že neřekli to tak úplně jako na plnou hubu, jak se říká, ale vypadá to, že se budete muset o tu píšťalu starat, protože pokud nebudete, tak při nabíjení, při výstřelu vám to prostě může vybouchnout v ruce a může vás to zranit, potažmo i zabít. To znamená, nějaká údržba té trubky tam bude muset být, jinak to nebude fungovat absolutně, ale absolutně vůbec. Dále budete moct ovládat kopí a halapartny, což si myslím, že v těch oficiálních záběrech nebylo vidět, ale říkal to opět Viktor Bocan v podcastu. Co se týká trestů, tak říkali, že to vězení bylo v jedničce jenom proto, že prostě nebyl čas na to nějako ty tresty udělat zajímavější, ale reálně v tom středověku se trestanci do vězení neposílali. Vězení bylo spíš pro lidi z nějakých politických důvodů nebo kvůli výkupnému, ale trestanec, který něco ukradne, se neposílal do vězení, ale právě se odsejchoval, to vidíme i v ukázce, kdy tam Jindru prostě sejchujou. A ten sejch právě značí, že jste něco provedli, že jste někoho zabili, něco jste ukradli a právě lidi v tom světě na to budou reagovat, uvidějí váš sejch a řeknou si, hele, s tebou radši nechci nic mít, anebo naopak, pokud budete něco řešit s nějakým taky lupičem nebo banditou, uvidí sejch a už bude s váma jako mluvit trošičku jako se sobě rovným, má to víc aspektů, to je perfektní, ale z toho, co říkali, tak si myslím, že tam vězení opravdu vůbec nebude, že tam prostě bude cejchování, nebo budete v pranýři, anebo pak šibenice a tím to hasne. Myslím si, že, nebo aspoň to říkají, že tohle ve středověku prostě bylo, že vězení fakt jako nebylo pro lupiče a vrahy, ale pro nějaký politické osoby a tak dále. Co se týká Sejvovice, tak speciálně v podcastu na Games.cz to říkal Ondra Bittner, že je to něco, co je fakt jako jádro té hry a z toho, co povídal, tak tam opravdu nebude žádný quick save, protože jim se prostě líbí, že vy když někam cestujete, tak si musíte nakoupit sejvovice musíte, a pak vám třeba v nějakým, na nějaký výpravě dojdou a vy musíte prostě, vy se bojíte, že to nemáte uložený a že se nestihnete, nebo že vás po cestě někdo prostě přepadne a vy si prostě nestihnete dojít do toho města, koupit tu sejvovici a uložit si to. Tohle se jim prostě líbí, tohle chtějí zachovat, ale zároveň vnímají ten feedback těch hráčů, takže ty autosavey budou prej dost jako častější než v jedničce. V jedničce, pokud vyjdete třeba spát, tak se vám to samo uloží i bez sejvovice. Tady ta forma autosaveů bude ve dvojce malinko častější, ale nějaká prostě, abyste před kombatem nebo po každý misi mačkali F5, to tam prostě nebude. Myslím si, že to je fakt něco, co do tady ty hry speciálně patří a jsem rád, že se toho jako držej i přes nějakou kritiku, možná i většiny hráčů. Přímo tady v ukázce je vidět, jak si protivník prostě takhle rukou dá dolů, hledí svý přilby. Tohle bude moct dělat i Jindra, bude to na to speciální tlačítko, kdy vy prostě budete mít tu helmu furt nasazenou, pak zmačete tlačítko a prostě Jindra rukou se takhle schodí to hledí té helmy. Byl na to docela kritika v jedničce, kdy prostě Jindra měl tu helmu furt nasazenou i v rozhovorech a v rozhovorech jste mu prostě neviděli do tváře. Teďka nově bude mít v rozhovorech Jindra tu helmu pořád jakoby to hledí vyklopený a samozřejmě potom v kombatu ho můžete stiskem tlačítka schodit a nebo zase vrátit nahoru, což je super. Tohle bylo podle mě v Mass Effectu, že jste si nastavovali v nastavení, že v rozhovorech jste měli prostě třeba sundanou helmu a tak dále. Něco podobného bude tady a to jsem strašně rád. Pak tady mám poslední poznámku, ptali se jich, jestli Jindra bude moct třeba plavat nebo lézt po skalách. Na tohle nic neřekli, ale většinou pokud se jich na něco ty lidi ptají, tak pokud to tam jako fakt není, tak řeknou ne, tohle tam prostě není. Tady všichni říkali, hele, bez komentáře, o tom se nemůžu bavit, takže si myslím, že Jindra bude umět plavat, konec konců s ptáčkem v té jedné kascéně jdou do rybníka, takže Jindra podle mě bude moct plavat. Lezení po skalách si myslím, že spíš ne, ale to plavání si myslím, že tam 100% bude. Tohle bylo všechno, co jsem tak nějak si zapsal z těch všech podcastů. Podcasty byly na Games.cz, na Reflexu, všechny odkazy na ty podcasty máte pod videem, takže se tam klidně můžete podívat. Pokud se ti video líbilo, budu moc rád za tvůj like a odběr a napiš mě dole do komentářů, jak se těšíš na KCD2. Já docela dost. Díky moc a čus.